dlouhoročný předseda vlády Viktor Hudák dnes definitivně opouští svůj úřad. A děkujem. Co budete robit teraz, pán premiér? Budem sa venovať rodine, samozrejme. Prepáčte, myslel som nového pána premiéra. Je bez roboty a teraz všetci musíme trpieť. Doma nikto nie, ja chcem si dať kávu, čo mám robiť? Nemám čas, pa. Čo, chlapci? Ahoj, rodinka. Víš to byť kávu? It is normal. Oči. Oco! Oco! Ty to tam nemyslíš vážně, že tam chceš provesit to hebedo? Zdá se ti to tam dost dobré? No boha! Já vím, že jsem tu dlouho nebyl. Vy jste se tu normálně zvlčili. Ľudia ma milujú. Nie celkom.